Cristiano Ronaldo bu aslan. Jasný, takže žádný Real Opavar. Vůbec, Opavar na určitě. Čau, vítám vás u nového videa a dneska budeme učit kulturistu Janka fotbal. Čau. Čau. Takže Janko je bývalý nefotbalista. Já jsem vždycky byl nefotbalista. Já vím, bývalý. Bývalý, dobře. Takže jsi prostě jako byl jsem silný a silní lidi jsou známi tím, že jsou hrozně levý na všechno s balonem. Takže dneska zkusím z Janka udělat kompletního fotbalistu. To znamená, že nebudeme hrát jenom fotbal, ale uděláme technické věci, fyzické věci. Zkusíme si gólový ostavit, kdyby se s náhodou kopa někdy dal góla. Důležitý, co potřebuješ ve fotbale, jsou i simulace, aby si získal. To je nejdůležitější celé fotbalu. Je to tak, potřebuješ prostě získat prostor a čas pro svůj tým. Jo, to je důležitý. A nakonec, když tohle všechno se ti povede, tak potřebuješ před novinářema být jako úplný král. A nic jsem neplatil, ta částka absolutně nesouhlasí. Takže uděláme nakonec rozhovor. Nemůžu tam být jako tupec. Tak okay, občas děláme, že jsme jako jenom holky na kameru. Jo, takhle. Můžeš, ale jakože prostě musíš zahrát to, co chceš, jako víc, v rozhovoru. Okay, já jsem ready. Já bych rád něco k tomu řekl, já jsem chodil na sportovní školu a byl tam předmět fotbal. Byly tam zápočty, které jsem nedokázal dokončit. To znamená, že jako vyhodili mě ze školy. Hele, první technická disciplína, která je klíčová prostě u fotbalu, abyste kontrolovali míč, tak dáme slalom. Jo? Yes, yes, prostě projedeš, vemeš míč a projedeš slalom mezi těma botama. Můžeš, pojď. První byl lepší teda. Jako první jako bylo něco lepší, no. Je to úplně, abych řekl pravdu, nahoru. Hele, zkusíme teďka. Zkus co v největší rychlosti to projet. Prostě jak kdyby si jel jakoby na čas, jo? Pojď, můžeš. Máš tohle babičkovský kapesník. Kamže nenávidím papírový kapesníky. Papírový kapesníky jsou úplně k hovnu. Nepoužívejte je. Ale jdeme na druhou technickou disciplínu, což bude zpracování. Vykopneš balon. Vyhodíš ho do vzduchu a takhle ho zpracuješ. A takhle ho zastavíš ještě tímhle. Počkej, tady já to zkusím, jakože... No! Ty pičo, no rychle! Jakože jdeš dolů. To bylo úplně dokonalý, kámo. Jo? Jo? Jakoby, pak to uteklo, ale mega se to tam zastavilo na chvíli. Počkejte. Viděl jsi to? Viděl jsi to? Jo, moc pěkný. Je to. No, dobrý docela, dobrý, ale. Dobrý, ty vole, ty si říkám, čekaj, vrš úplně špatnej, ty vole, dobrý. Je, tam se to. Yes. Hele, a teďka zkus ještě to druhý, že to vyhodíš a zašlápneš. To je fakt úplně nevadí. Hele, nesmí to fakt odskočit. Yes! Yes! Kurva, Janko, ty já jsem udělal fotbalistu, kurva, ještě. To nevím. Yes, výborná práce. Máme zpracování, máme slalom, Janko už je skoro kompletní fotbalista. Hele, teďka zkusíme si takzvanou kličku Iniesty. Takže jakoby jdeš. Zapěrně si to přehodíš, to je takzvaná klička Iniesty, to je moje neoblíbenější klička. To zase já každý, ne? No, moc jako jo, každý to dělá, ne každý to umí tak, jak já Iniesta. To bylo ono, ne? Again, please. Jak balet? Víš, jenom tak vlastně hýbne. Balet jsem dělal, kámo. Kámo? Já vím, že jsi to říkal. Bylo to lepší. Dávám challenge na léto. Jestli bude Jumeč, tak tohle je vzkaz pro organizátory Jumeče. Nevím, kdo to je, ale vyzývám všechny. No a... a já z Janka udělám elitního stopera a na Jumeči bude kosit ty Slováky. Bude tam bortit a bude elitní stoper. Takže z Janka udělám elitního stopera dneska. Jsem na to.
Ale počkej, tohle je dobrý, tohle za mě bylo jako v pohodě, ta píčka. Je to taky jakože, mohlo by to být lepší, ale dá se. Mohl být horší zase. Je to tak. Viděl jsi na benču? Prej. Střek. Má pravdu. Ale uděláme, že tady za tou čárou budeš střílet. Já ti nadhodím míč. A rovnou mu kopnu yes. Spadne na zem. Yes, yes. A než spadne na zem, tak yeah. Kopneš. A ideálně si mě pomusí netrp. Ale hele, počkej, ještě než to. Ale musím říct jednu věc, tenhle kop je fakt jako těžkej. To i pro fotbalisty je fakt hard, aby to třeba trefili do branky. Tak to je jako hodně hard. Dám to. Ještě nech si ho trošku víc spadnout. Já níž mi si spadnout, no. Tak no, ne, že bys mi to zrovna říkal, že jo? No jasně, tak je jasný, že mi to padá hodně, že jo? Balotelli! Yes! Janko, ten fotbalista. Hele, technická disciplína za mě jako překvapilo mě. Nebudu říkat, že je to nějak jako extra dobrý. Jako jsem se nebudu přihádět. Mě fotbalisti sežrali. Ale překvapilo se, jako čekal jsem, že to bude mnohem horší. Ale teďka, co nás čeká, tak je fyzická příprava. Rozeběhneš se, běžíš sprintem na druhou, dotkneš se a běžíš zpátky. Hodím stativ a jdu zpátky. No, ideálně ten stativ nezbož. A víš, dotkneš se a běžíš zpátky. 3, 2, 1, teď! Dobrá. Výborně, dobře odmakaný. Ale hele, budeš na špičkách, když stlesnu, tak vyběhneš a 5 metrů jenom sprint. Jo. Držíš koncentraci? Koncentrace, pojď! Dobrý. Špičky. Pojď! Na poslední dáme. Špičky, pořádně zaplavíme špičky. Ještě ne! Teď! Dobrý. Výborná práce. Kam teď bys byl hrdej? Já tady budu stát a teďka Jankovi budu říkat, k čemu má běžet. Janko musí být na špičkách a dáme si 4-5 takových jako malých sprintů. Jo? Pojď špičky. Špičky. Hod rád, Adidas. Ok. Dobrý. Růžovej Nike. To je Adidas, to není Nike, to si nemusel běžet. To není Nike. No právě, si nemusel běžet. Dobrý, ale já jsem věděl, že kytám. Vyčkej. Je důležitý, u fotbalu musíš i přemýšlet. Lidi říkají, fotbalisti jsou blbci. Není to pravda, u fotbalu potřebuješ přemýšlet. Je to pravda. Modrá Puma. Růžový Adidas. Růžová Puma. Dobrý, jiný. Lepší, ale koncentrace, to je pro obránce klíčový. Modrý Adidas. Dobrý. Růžový Adidas. Vždycky čeká, co už řekl. Modrá Puma. Růžová Puma. A poslední, modrý Adidas. Yes, dobrá práce, dobře, výborně. Janko dře, takovýho svěřence mít, tak vyhrou Ligu mistrů. Stačí jednoho Janka a 10 pole na vyhrajete Ligu mistrů. Poslední disciplína bude taková, že půjdeš na zem, vyskočíš a vysprintuješ. Můžeš. 3, 2, 1, teď. Prožijeme. 3, 2, 1, teď. Dobrý. Tam se překvapuju.
Je to, hele, já to vždycky říkám, i když máte úplný poleno, ale máte... Tak když se kluče práze, tak bude. Je to tak, já to vím, co doříkávat, že jo. A to je úplně stejný, když Janko trénuje úplný poleno, šáni na mě. Ve fitku, tak taky z něj udělá zvíře. Stovku na bench bude. Yes. A zase si čtyra. Otevřu fitka a do půl roku dáš kilo na bench. Ježiši Kriste. Tak jo, hele, poslední sprint, jo, zase. Vyskočíš a běžíš sprintem. 3, 2, 1, teď. Dobrý, dobrý, dobře. Dobře odřený. Dobře odřený. A já. Hele, další, co tu máme, tak jsou gólový oslavy. Ale uděláme gólový oslavy těch nejlepších hráčů, který momentálně jsou. Buď jsou nejlepší hráči, nebo mají fakt stylový oslavy. Takže, co uděláme, tak první zkusíme si Ronaldovo oslavu. Víš, jako dělá... Co ti to za zadek, když jsi říkáš? Si zvedám tu vzumbu. Zkusíme Ronaldovu oslavu. To jsme nedělá, ne? To nedělá, jsi mi tohoto bundu, jo? Jo? A vyskočíš? Sí! Sí! Dobrý, dobrý, dobrý. Druhá golová oslava, tak bude Griezmann. Dobrý. Další je Messi. Yes, výborné zakončení. Ale potom tam máme Pogbu. Kde Pogba? Netuším. To je můj oblíbený. Víme, že jsem o něm neslyšel. Pogba dělá dav. Yes, divané. Pogba by byl výborný Pogba. A teďka dáme oslavu tvýho oblíbence, Kanteho. Jo? Ten filozof. No. Dáme oblíbenou oslavu Kanteho. Stopni si. No. A stůj. On jenom stojí? Ne, on nedává goly. Máme tam McGregor Bolt. Víš, jak chodí McGregor? Ty ruce? No jasný. No. A neumím to. On umí takový ty špagety prostě. Jo, on to úplně rozhýbe, no. Super. Janko dá góla a potom si udělá svůj vlastní oslavu, která je jeho jako vlastně specifická. Pojď. Pirlo, ancora, Pirlo, di tacco, tiro, jdeme teďka na simulace a první simulaci je oblíbený fotbalista spousty lidí, ale spoustu lidí ho i nesnáší. To mám jako jména podle lidí, přesně co to dělá. Přesně tak, je to Neymar. Neymar dělá svoje typické simulace, kdy se chytne se za nohu a pak dělá sudy. Pojďte, Neymar. Ale teďka dáme, to není od žádného fotbalisty, ale je to takzvaný nasimulovaný úder do obliče. No a tak se jako na mě, že chceš vybojovat souboj. Teďka to je jenom o křiku, jo? Že musíš co nejvíc jako zakřičet. Hele, poslední, co máme, tak to je takzvaná legendární, fotbalisti budou vědět, je to Sergio Busquets. Hele, a teďka, co uděláme, tak je důležitý finální rozhovor. My sen. Tak jo, hele, máme tady pozápasový rozhovor, utkání skončilo 2-1 a je tady Janko. Ahoj. Čau. Dobrý, všechno dneska, jak to probíhalo? Dneska jsou jako spokojený s mým výkonem, jako mohlo to být vždycky lepší, že jo, ale v momentě, kdy dali ten druhý gol, tak jsem viděl, že už to začíná tahovat a dokonce trošku zasimulovat a máme to v kapse. Co si myslíš, že jako rozhodlo, když si nedal tu penaltu? Co pro tebe jako byl takový ten hlavní faktor? Proč jsi nedal? Hele, já si myslím, že mi úplně nesedla snídaně, já jsem se trošku bál, že to pustím, tak jsem nekopl naplno a pak už to letělo blbě, no. Takže snídaně prostě snídaně rozhodla, no. Jako kefir úplně nebyl dobrá volba. A co si myslíš, jaký vliv měli fanoušci na ten zápas? Hele, rozhodně to bylo dobrý, že tam prostě přišli, podpořili nás, bohužel fantili i našim protivníkům, což mě teda sral. Ale ta atmosféra byla vynikající. Jo. Takže seš rád prostě, když někdo přijde, když fandí tomu druhému. No to nejsi rád, tak mám fandit mě, že jo? Jasně.
ale tak lepší, že by tam nikdo nebyl. Ne? No tak to rozhodně. To rozhodně. Okay. Co si myslíte o tom, že fanoušci skandovali, že nejste opravdu ultraborec? Hele, já si myslím, že k tomu přispělo to, že v pódiu byl Práža a všichni za tím pádem řvali na něho. Ale když na stadionu zrovna není von, tak největší ultraborec jsou vždycky já. Takže to je čistě otázka toho, že tam tenkrát přišel. No. Hele, poslední otázka dnešního rozhovoru. Máte nějaký vzkaz pro lidi, kteří neviděli tenhle zápas a vlastně jim utekl? Měli by se stydět, že tady nebyli. A rozhodně byste měli stáhnout, podívat se na streamu a nevím, tak nějak jako zvážit jejich životy, jestli to vůbec jako má cenu. No. A nějaký jako vzkaz pro lidi třeba do budoucna, jestli se jako zlepší forma a případně jak to třeba vidíte, jestli moje třeba forma bude vždycky jenom lepší a lepší. Jako od když jsem přestoupil do jiného týmu, začal mi právě koučovat Práža, tak jako možnosti jsou nekonečné. A co říkáte na spekulace, že byste měl vlastně odejít do Realu, protože víme, že zatím jako hrajete v obavě. Ale přišli to tady jsou všechno takové naprosto nepodložené spekulace, stejně jak moje dopingové zkoušky, to prostě lidi vždycky si jenom otevírají trošky, ale jako není to pravda. Já jsem věrný svýmu týmu, je to nejlepší tým a s ním to dotáhne do Ligy mistrů, než budu postupovat. Jasný, takže žádný Real, Opava radši. Vůbec, Opava je nejlepší tým. No, ještě není, ale bude. Chápu. Dobře, děkuju za rozhovor, ať se daří. Děkuju. Jo, hele, video máme za sebou. Janko mě teda hodně překvapil. Myslím si, že takhle, kdybych to měl hodnotit budově, jo, tak oslavy 9 z 10, simulace 10 z 10, ty byly jako exkluzivní, jo. Fyzička, ta už byla něco horší. Fyzička, dám ti 5 z 10. 5 z 10, jsem čekal. 5 z 10 jenom fyzičku. To je víc, než jsem čekal, to je v pořádku. A technika, ale technika tam jako takhle, co bylo dobrý, tak to zpracování se ti jako povedlo. Ale potom jako technika třeba při tom slalomu nebo při Iniestovo klíčce, podle mě jsi na to moc velký. Jo, prostě potřebuješ. To mi holky říkají často. No. Potřebuješ na to víc hladný pohyby, víš co. Za techniku dělám 2 body. Počkej, takže vážně to je přijde, že mám lepší kondičku jak techniku. Jako podle mě jo, protože já do kondičky beru i tvoje tělesné predispozice. To znamená, my jsme dělali sprinty, ale myslím, kdybychom šli do souboje. Ten si už šel třeba se mnou do souboje, víš, tělo na tělo, bych asi nevyhrál. To jsem nečekal teda. No, takže to teď ti dávám 5 z 10 a technický 2 z 10, protože tam, takhle, když tady nikdo nebyl, tak to docela šlo. Ale když si představ, že by tady ještě někdo byl, tak už jako. Tak to je můj problém s fotbalem, že jsou další hráči na hřišti. No, chápu, to je jako. Až bude solo fotbal, tak budu hvězda. Yes, souhlasím. A poslední teda rozhovor, ten za mě byl dobrý, za mě rozhovor sebevědomý, rychlý odpovědi, jasný, za mě rozhovor 9 z 10. Děkuju. Kolik je to dohromady, nevím, ale vy co chodíte na matiku, tak to spočítáte. A vy jenom matfizáci, normální lidé to ani neskoušejí. To tady nikdo neskoušejí, pro boha, nechcete tohle pod. No, ještě aby to se vem, kdyby to někdo počítal. Prostě, kdo chce, může napsat do komentářů, kolik má Janko bodů. A dejte mi do komentářů, koho bych měl vzít příště z týhle série a kdo by si měl vyzkoušet své fotbalové schopnosti a měl bych ho dokoučovat až na fotbalový olymp. Do Ligy mistrů, ne? No, jako ta Liga mistrů, fotbalový olymp, to bylo takový jako mystický. Já to nerozumím. Takže, Janko, díky moc, sledujte Janka, Instagram, YouTube. Je to zabiják, velký. A like, odběr, zvoneček, že jo? Jo, přesně. Like, odběr, zvoneček. A mějte se přesně tak, jak chcete. Příště. Čau. Pa.